遗忘都遗忘去年的烦恼和姑娘。Jen tady Řízek Kmen dneska u nového videa. Dneska to není cesta kriplů, to je výjimečně. Ani Řízek News. Dneska to je speciál. Dneska to je řešíme řízkoviny. Neboli nějaký takový blbosti. Dneska to má speciál. Je to speciální věc. Druhá série. Cesty kriplů. Je jich víc. Jako Lotus Potus nebo Hydrant. Naše oblíbené věci. Tamhle třeba nějaká kachna nebo něco dělá, no. Dneska tady není kameraman, jsem tady solo. Mám jednu, ta je pro mě, tu nikdo nebude mít. Budete se to prodávat na Facebook Marketplaceu za jako Řízek Man placičky 1. Tu nebudu prodávat něco. Proč bych to prodával? Bude to ve videích, jestli najdete všech 5. Tak gratuluju, musíte být fakt pozorný. Ukážu vám tu poslední, kterou nikdy neuvidíte. Takže bude speciál. Žádný placičky, tak celně se vyrobíte. Dávám na to tutoriál, až budu někdy mít čas. Toto je můj vak. Tento neuvidíte ve videích, to je poprvé, co ho vidíte. Mám tady placičku Řízek Man. Co není pyšný. Jo. A taky mám něco nového. Mám tu si tašku. Cesty kriplů. Druhá série, první díl. Mám i upgrade. Cesta kriplů a Řízek Man. Konečně jsme upgradeovali. No tak jo. Tak toto se s váma loučím. Sorry, bez píšťaly letos. Dneska. Edit bude. Tady doeditoval. Hráli. Téže hráli. A kdo dal nápad. No a tady máte moje spolupracéry. Tady. Super youtuber. Český tank. Ala tankán. Odběr, dejte mu odběr. Tady bývalí editoři. Tak to si nasadete, žádný neměm. Máme českýho tanka. A mě. Takže mi dejte odběr. Nebo si vás najdu a sežru a zaživu. Tak jo. 遗忘都遗忘去年的烦恼和姑娘。